Ahoj, vítejte ve výzbrojně u našeho prvního dílu reportáže o hasičském vybavení. A hned v prvním díle se podíváme na stroj, který znají všichni hasiči a najdeme ho v každé hasičárně. Je to stroj, který často rozděluje hasičské kolektivy na dva neslučitelné tábory. Na ty sportovní a na ty zásahové. Ti sportovní často milují a upravují až na hranici životnosti. Ty zásahoví už zase mnohdy zapomněli, na co jí mají. Dneska se ale podíváme na tu nejmodernější na trhu. A dokážu vám, že dokáže oba kolektivy spojit dohromady. Podíváme se na přenosnou požární stříkačku. Nejde o jinou, jak se mezi hasiči říká mašinu, než o čtvrtou generaci legendární stříkačky Rosenbauer Fox. Rakouského producenta hasičské techniky Rosenbauer našim zákazníkům zřejmě představovat nemusím. Jde v podstatě o jednoho z nejznámějších a největších výrobců hasičské techniky na světě. Doménou této firmy se stala samozřejmě auta, a to všech kategorií. Skvěle umí ale i stříkačky, a to už od roku 1923. Jméno Fox dostali v roce 1967 a od té doby jich Rosenbauer dodal hasičům po celém světě přes 20 000 kusů. V Čechách a na Moravě známe všichni hlavně naši slavnou dvanáctku. Nicméně i mezi našimi hasiči získal Fox svým kvalitním technickým zpracováním dobré jméno, a to hlavně třetí generaci tohoto stroje. Tu budou znát hlavně sportovci. Je totiž jednotným strojem pro pořádání mistrovství České republiky v požárním sportu, ale i mistrovství světa. Mluvím sice o mašině, ale oni jsou vlastně dvě. Fox 4 a její menší bráška Fox S. Na první pohled dva nerozeznatelné stroje. Od sebe je rozeznáte pouze lakováním čerpadla. Rozdíl je ale poměrně zásadní, a to v samém srdci, v motoru. Tady se musím ale vrátit kousek do historie. Znalci Rosenbauerovské techniky si určitě vybaví, že Fox byl od samého začátku spojen s dvouválcovým boxer motorem od BMW. A bylo by tomu asi i dál. Bohužel BMW se rozhodlo v roce 2015, že tento typ motoru už vyrábět nebude. Rakouští inženýři se tedy rozhodli přesedlat na motory značky Rotax, konkrétně na tříválec typu 903 pro stříkačku Fox 4 a dvouválec typu 902 pro stříkačku Fox S. A tady ten zásadní rozdíl. Fox S se svým výkonem vyrovná a plnohodnotně nahradí naší známou dvanáctku. Teď dobře slyším všichni sportáky u monitorů, jak brblají, že to je přeci málo. Proto Fox S necháme být a budeme se dál věnovat pouze Fox 4. Zpátky k motoru. Zážehový čtyřtaktní tříválec dodává stříkačce výkon 48 kW. Objem motoru je necelých 900 kubických centimetrů. Použitý motor je původem ze sněžných a vodních skútrů Skidů a Sídů. Motor je tak odladěn k provozu v extrémních podmínkách. Zaručuje bezproblémový provoz například ve velmi nízkých teplotách nebo naopak v horkých a vlhkých podmínkách. Motor je chlazen kapalinou, má vlastní chladící okruh a najdeme zde tak jako u každého auta chladič, ventilátor, expanzní nádobu, ale protože se jedná o vodní čerpadlo, zůstal i měděný olejový výměník, který chladí přímo motorový olej. Teď to hlavní, čerpadlo. Čerpadlo zůstalo v klasické Rosenbauerovské konstrukci. Jednostupňové oběhové čerpadlo s oběžným kolem usazené ve spirálové skříni je přímo poháněné nerezovou hřídelí, která je nalisovaná na klikové hřídeli motoru. Odpadá tak údržba spojky. Hřídel je pak utěsněná mechanickou ucpávkou s kluznými kroužky, která je taky bezúdržbová. Výkon čerpadla ve spojení s motorem Rotax tak poskytne stabilní dlouhodobou dodávku až 1650 litrů za minutu při tlaku 10 barů. Při ponížení tlaku se tak můžeme dostat k dodávce až 2100 litrů za minutu. S váhou 168 kg je lehce přenosná pro 4 hasiče, nouzově to zvládnou ale i dva. Pro ještě jednodušší transport je možné stříkačku doplnit transportními koly. S
Stroje značky Rosenbauer získaly svou skvělou pověst hlavně díky kvalitnímu technickému zpracování, inovátorským přístupem a vynikající ergonomikou. Typicky tady u vodního zdroje na čerpacím stanovišti nám k běžným úkonům postačí pouze 3 tlačítka. Start, stop, po případě ovládání vývěvy. Vývěva je zde plně automatická. Svůj chod si hlídá sama a včas vás varuje před kavitací. Pro složitější práce, jako je například dálková doprava vody ze stroje do stroje, můžeme využít inteligentní automatické funkce stroje. K tomu použijeme přídavný tlačítkový panel. Stroj například umí sám udržet výstupní tlak na hodnotě, který jste si domluvili s další posádkou. Jedním tlačítkem aktivuji zvolený tlak a mašina sama udrží po celou dobu zásahu. Celý stroj se ovládá z jednoho místa díky elektronickému ovládacímu panelu. Ten je vybaven barevným displejem, díky kterému vidíme vždy aktuální informace o stroji. Zobrazuje nejenom hodnoty výstupního, ale i vstupního tlaku, dál samozřejmě stav paliva, teplotu chladící kapaliny, dobíjení akumulátoru, ale i servisní informace. Rosenbauer se při návrhu ovládání rozhodl jít opět cestou jednoduchosti a jednotnosti. Stejný ovládací panel tak najdeme na stříkačce Fox, ventilátoru Fanergy nebo i v autech, jako je cisterna typu AT, nebo dokonce největší z letišních speciálů Panther. Teď to, co bude zajímat všechny sportovce. Stroj je možné dovybavit sportovními funkcemi, kdy činnost strojníka na základně pak stroj zvládne úplně sám. Po stisku jednoho tlačítka umí nastartovat, nasát vodu z vodního zdroje a zvýšit otáčky tak, aby došlo k maximálnímu výkonu. I proto se Fox 4 spolu se svým předchůdcem Fox 3 stal jedinými technickými prostředky certifikovanými pro pořádání mezinárodních hasičských soutěží, jako je například mistrovství České republiky v požárním sportu nebo mistrovství světa. Mluvili jsme o sportovní funkci, ukážeme si teď její použití.